Toto je moje další video z rady, jak si vyrobit. Dnešní díl bude o tom, jak si vyrobit jednoduchý blikač. Tento blikač jsem ukazoval už v minulém videu v provozu, tak dnes ukážu, jak si ho vyrobit. Budeme k tomu potřebovat elektrolytický kondenzátor 100 mikrofaradů, používám já. Dále NPN transistor, já používám BC547 a ten mám zde. Zde je napsáno, že vývody má uspořádané kolektor, báze a emitor. A dále budeme potřebovat LED diodu, já použiju žlutou. A poslední součástka bude tento 10 kΩ rezistor. Zapojení je velmi netradiční v tom, že využívá lavinový průraz transistoru. Proto je zde NPN transistor zapojený kolektorem na minus a emitorem na plus. NPN transistor se zapojí opačně, ale zde nám jde o průraz, proto se musí zapojit takto. Pustíme se tady do konstrukce. Znovu připomínám, že u elektrolytického kondenzátoru je potřeba dodržet správnou polaritu, jinak hrozí jeho exploze. Mínus je naznačený na jeho pouzdře. Tímto je blikač hotový. Na rezistor připojím kladný pól zdroje. A na minus pak připojím záporný pól zdroje. A můžeme vidět, že LED dioda bliká.